vydám z tohoto videa. Tuto video je s kým? S Filipem. Ano, s Filipem. Jo. Brácho, přestaň a nedávej vod do pozadí tuhle zasraný. Stop. Předtím jsem se měla omlouvat za sprostých slova. Nedávejte to dětem do ruky. Omlouvám se, LPS Sasy 1, že je to sprosté. Hele, já prostě musím domů. Počkej, máme si vyměnit LPS. A už je v prdeli. Ten je vždycky, ten si udejde, vezme si jenom pečotáka takto a odejde si pryč. A myslí si, že je to jeho. Omlouvám se ti, já už jsem začala týmat, ale já se prostě nemůžu pomoct. Takový je prostě tvoje a já se nemůžu ovládat, protože si musím točit videa. Já vím, že už ji mám domluvenou s tebou, ale prostě to nějak nejde. Já si fakt omlouvám, já nemůžu furt natočit jenom nějakýma pečovákama, já potřebuju taky nějaký pečováky, ale ty snad budu mít možná. Kecám, nikdy je neprodám nikomu, protože jsi tak skvělá, hodná a já tak blbá, jako. Ale ta žába. No, bez urážky. Jo, FIFA, ty tam dal něco skvělého. To určitě neslyšíte. Jako, když se na to dá trsat, jako. Já jsem zase to skladila. Skladím úplně všecko. Jako třeba přátelství z LPS Hany a z LPS Chichy. Taky jsem to úplně posrala. Možná i z Dennis TV, ale to neznám. To jsem napsala asi debil. A od té doby je na mě taky zlej. Já od té doby fakt nemohla ani spát. Já jsem prostě na to fakt nemusela myslet, že jsem nic nikdy neřekla od rodičů. Až teď, večer. Strašně jsem byla ráda, když jsem dostala tuto pečopáka. Jinýho, který vám ho teď ukážu, ale ty budeš brečet, že jsem jim dala na výběr 2 pečopáky. Jestli chceš koubeničku nebo toho. Ale víte, jak se mi nelíbí nejvíc? Tu ty 3 pečopáky. Tu ten. Hádejte, kdo je ten poslední. No, přece. Tamhle měla jsem takhle. Jsem měla připravený na video, jako speciál, ale nedokončila jsem to, takže omlouvám se. A promiň, že tady není můj brácha. No, toho pečobáka mi jsem vrátil, jo. A to miluju, ty jsou prostě boží pečobáky. Jsou strašně z nový edice, já vím, já je považuji jako první edici, jako jsem je dostala a všichni si myslíte, že třeba nemají LPS, ale jsou taky pečobáci. Jako nemůžete odrovnávat furt pečobáka od ne pečobáka. Fakt. Třeba podívejte se. Má skateboard a není tam LPS, jo? A když je tam LPS, no, tak se všichni zblázní jenom kvůli tomu skateboardu, že je tam LPS. Ano, ale skateboard to je doopravdy LPS. Ale fakt, vy byste všichni psali do komentů, že chcete tu ten skateboard. A já vám prostě nedám. Teď chápete, že třeba já mám taky nějaké soukromí, já nemůžu vlastně takhle, nepřijdu domů, sednu si a hned u tabletu a hned takhle hraju. To nejde. Já musím taky půl hodiny vymýšlet. Teď jsem natočila video, jen tak, protože mě to baví. A ne, jako třeba přijdu hned domů a nenatáčím video. Ahoj, jsem LPS, já nevím, Iggy.
A natočila jsem video pro vás všecky. Klidně si můžete vybrat všechno. To já taková nejsem. Jsou nějaký youtubeři takhle, tak fakt něco proti mám. Ale pro LPS 1 fakt nic nemám. Ne, že mi všichni budete do popisku psát. LPS je hrozná. To fakt není. LPS hrozná není. Nikdo mi nebude psát do popisku, že je LPS 1 hrozná. To si radši ho najdu a na místě ho zabiju. Tak, jo. Nemyslíte si, že jsem jen taková, ale tak jsem trošku zlá. Ale jakoby já nejsem zlá, když někdo štve, jako třeba, když já fakt nemám ráda, když někdo jakoby napíše, když ji nemá nikdo rád. Napiš mi, kdyby ti někdo zlobil, já se ho vyhledám. Jo, vyhledám. A řeknu mu, že co nemá dělat. Opravdu já mám hodně dobrý svaly. Jednou jsem zlomila 3 tušky naraz. A to neříkám jen tak. Opravdu jsem zlomila 3 tušky. Já vím, vychloubám se. Vychloubám se furt. Ale nemyslím to tím zle. Že říkám, co dokážu a ať se mnou nikdo nezahrává. Pro mě LPS hádny, LPS chichy a hodně se omlouvám LPS 1. Že jí nemůžu dát telefonní číslo. Protože telefon nemám a dostanu ho zpátky od paní učitelky, možná za rok. Já si tě ozvu, až ho budu mít, jo. Tak se tě ozvu na tvůj YouTube, jakoby na tvůj kanál, ale můžeme si furt spolu psát, napiš mi to do komentářů. Jestli ne, nechám tě být a přijdu dál k jiným youtuberkám. Ale neboj, ty budeš vždycky v mém srdíčku, tady. Víte, na srdíčko na dlouhém straně, tak pro mě na to nemám ráceně. Já jsem opravdu a omlouvám se ti předem, že furt točím s tou kolí. Já to prostě nesnesu. A prosím, ukážu ti. Moje. Co mě nejvíc decuje, že jsem ti to nemohla dát. Že to bylo jakoby, já vím. Asi ti to nemůžu ukázat. Já jsem ti chtěla dát ještě jednoho pečopáka. Strašně moc krásného, je to Shorthead Cat. Je bez poškození, koupila jsem ji včera. Úplně, Shorthead Cat. Je taková hezká růžová. Tady má takové špitky. Je růžová, já nevím už jak vypadá, ale prostě takovou jsem si koupila. A tak jsem si ji nechala u babičky. A zítra tam pojedu, jo. Jestli na to nezapomenu, tak ti to přivezu. Ukážu ti, jak to vypadá. A prostě a konec. Víc asi nemůžu, když nevím, do jaký chodíš školy nebo tak něco. Já nevím skoro o tom nic. Já vůbec si neštuduju, já musím jen domů a učit se. Taková jsem já zpětka, ale když jsou ty prázdniny 2 dny, takže můžu natáčet do Aleluja. Já prostě nikdy nenatočím skvělý video. Skvělý nikde u mě nebylo. Tohle mi vazí nejvíc a Shorthead Cat jsem, pardon, vždycky mi spadne kamera, já nesmím tablet. Ten nemá ani postavu na to. Chápete to? Mám dobrý, že tady takhle. Proto nikdy nenatáčím 2 rukama a proto jsem takhle ukazovala takhle tuto, že to tam nemůžu narvat. Proto. Já nikdy nemůžu použít, protože mi to takhle upadne buď na strom nebo takhle dolů. No strom mám takovej, kdyby vidíte. Ale takový to pak není.
Pak mám zmrzlovač, ale to je strašně velikánský ten zmrzlovač. Ten jsem chtěla taky poslat, ale figurku pro mě. Já prostě jsem blbá, já jsem ti tam chtěla dát ještě nějaký doplňky a já jsem prostě neměla u sebe, já jsem ti to chtěla přeslat přes babi, jakoby, že jsem si tam dělala všechny pečupáky, no poslala bych jsem to tam, ale máma mi to prostě zakázala, ještě mi 9, ještě nemám svůj ani FB, nevím co to je, Faceblok, jestli je to zkrátka po Facebloku, tak se vám všim omlouvám, že jsem psala tobě, že nevím, co je BFF. Já nevím. Prostě tuto. Nevím, jak se píše zkráceně Faceblok. Já prostě jsem domů, hned se učím na té lavice. Ale tuto si uklidím. Půl hodiny jsem tady třetla tuto, takže jsem se vůbec nic neučila. Pak mě napadlo, já se nudím, jdu to napsat. No, pak jsem se nudila dál. No, tak FIFA vzal tuto pečobáka, šel jsem k vaně, takhle hodil. Půl hodiny tady už se nudím a už tady třesu, no. Půl hodiny jsem dělala takhle hezký svůj stůl. Počkejte. Takhle hezky půl hodiny jsem dělala svůj stůl. Tam to mám nějaký doplňky. Omlouvám se, jestli tam byla vidět taková ta podlaha, taková hezká. Víte, jak je tam takhle, tak to byly moje... Tak, já mám kraťasy. Jestli vám to něco vadí, tak mi to napište. Jo. A tady v té velké krabici, to ji používám asi hodně, tak v tom mám všude doplňky, představ si, ale udělaný. A tu židli jsem chtěla vždycky a nikdy ji nedostanu. Víte, jak je to těžký? Těžký. Pro ní je to moc těžký, pro ní je to moc těžký. No, je to pro ní těžký. Pro ní je to moc těžký, pro ní je to moc těžký. Takže ahoj, doufám, že to bylo dost dlouhý video. Zdar, omlouvám se, jestli mi někdo do toho mluvil. Ahoj!